Barbaři zase někde. Tyranny, tyranny, sacrifice to gods, tribesmen, naval. Co tohle z toho? Ship recruitment, military tech investment, fort defense. Co já vím, třeba tohle. Barbaři! Kde jste, barbaři? Tady jste, 15 tisícová armáda. What? Ježišmarja, on taky? On je co? On je, he's a pretender to become son, basically, and son of the consort. And son of... Její vlastní syn proti ní kuje pikle a chce jí zaříznout. Starts plot event. Oh. OK, takže máme dvě možnosti. Buď to teda jako nesmysl, nic se neděje. Měli bychom vložit více víry do našich poddaných. A to započne řetězec událostí. 1, 3, 4, 11. To je taky tragický teda. A... Nebo zaplatíme, aby... Aha, ono to odstartuje v obě. OK. Ale zaplatíme, aby byl pod dohledem, aby ho sledovali. Takže zaplatíme 278 peněz, bude pod dohledem, ale může odhalit, že je sledován. Tady on získá, hele, tak zaplatíme a bude sledován, tak. Armádo, ten to zabírá, kam pojede, sem pojede? Sem pojede asi. A je. A je. A je. To je konspirace daleko větších rozměrů, než jsme vůbec tušili. Konspirace daleko větších rozměrů. Xantippos Lagit a Nikokrates Lagit, celá naše, to je tak nějaká telenovela tohle. Můžeme se pokusit přesvědčit toho Xantippa, aby se nezapojoval, zaplatit mu. To je strašně drahý. Hele, proč ona to neplatí ze svýho? Jo, počkej, on to získá. Jo, no, Egypt. Proč ona to neplatí ze svýho, ta vládkyně? Teď má peněz. A co oni chtějí udělat? Thanks to the discussion of violence, because we determined that we have an animated discussion about Amphoteros Lagit, another petty claimant to our throne. Jo, oni se chtějí zbavit dalšího následovníka, okej. Okay. My ho varujeme před tím, že ho chtějí to. On je taky syn. Synové a dcery se... klasika. Oni se hádají o trůn. Se chtějí povraždit. Dobrá. To je hra o trůny tohle. To je pořádná hra o trůny tady. My zautočíme asi na ten Axum, protože... Zautočíme? Asi jo. Tady je hrozný supply limit. To je velká, velká země. A co jsem chtěl ještě teďka udělat? Nám zemře vládkyně určitě teďka. Dvanáct oratory power, 10. Ale jenom jedna military. To mě asi jako úplně netrápí, možná. Má jenom jedna podpora, tak nic. Tenhle má šanci stát se vládcem. 4, 8, 3, 9. 1, 3, 4, 11. 4, 6, 11, 8. To má ale nejnižší podporu. Wow, jak můžeme docílit toho, aby byla loajální a aby měla větší podporu? To asi nemůžeme, co? Bychom museli změnit systém, změnit zákony. Na to prdíme. Jdem od práce. Ten guvernér měl mámu piráta. Který guvernér? Co? Kde? Jsem neviděl. To nevím už.
To nevím, kde jsem byl. A jo. Co jsem tady chtěl sakra dělat? Něco jsem tady chtěl sakra dělat. Tady rozhodně postavíme pevnost. Nepostavíme, protože tady máme trh, tak ho zbouráme a postavíme tady pevnost. A zautočíme na ten Axum, asi. Asi jo. To bude horší, protože to bude docela drahý to nějak by to. Nemají prachy, takže mají manpower, nemají prachy. Fabricate claim. Třeba na tohle. Abychom se tam dobojovali taky. Tak, dobrá. Za chvilku to bude. Tam přesuneme tu 17 tisícovou armádu tady do pevnosti a tu 35 tisícovou pak tam přesuneme taky. Kde jsou ty barbaři? Jo, tady. A je plot z krádež. The wretch Xantippos Lagit. Nyní je deep discussion with the Cortes must have arranged a deceit for flown and Cortes arranged to meet with Amphros Lagit on seemingly unrelated Xantippos Lagit. Thugs attempted to ransack the home of Amphoteros Lagit. To je následovník, že jo? No není to úplně následovník. Oni mu vyrabovali barák. Oni najali nějaký zločince, aby mu vyrabovali barák. Ale my jsme ho varovali včas, takže takže nějak nezranili. Akorát jsme nechytili příčinu. OK. Takže tyhle dva přijdou o popularitu a tenhle ten začne být rival s Xantippos, s tímhle s tím. OK. Barbaři poražení, cool. Vrťte se zpět. Proč je tady trénink? Já tady chci postavit fortress. Tak. Tuhle armádu dáme do pryč, protože tady nic, žádná, tahle tady přicházíme o manpower. Takže pryč. Tady je absolutně v pohodě a v klidu všechno. Peněz máme více než... Ten, co měl jedna army power? Matka byla pirátka, ale to všichni jsou... Tohle má jedna military power. Všichni jsou, to jsou děti naší panovnice. What? Jsou jenom naše děti. Ty následovníci. Co se perou. To byl tenhle ten. Já ho můžu oženit s jeho vlastní mámou. A ona díky tomu získá popularitu. OK. Jeho máma měla pásku přes oko. Dobrý. Tak to jo. Tak to je zajímavý. To asi dělat nebudu. Máme strašně nízký tyhle ty.
Tohle bychom mohli změnit. Ty krásu, ten je dobrý. To je ten, zase ten Kenamit. Můžeme vyhodit z toho úřadu, já potřebuji víc, aby se to snižovalo rychlejc. Dáme tam toho Kenamida, tak. Je to drobná změna, ale je to změna. Takže, the claim máme, pojďme vyhlásit válku, declare war, jasně, take assume, naval superiority, ok. Počkej. Ježíš, my jsme byli v míru ještě furt. No to ne. Jsem si nevšiml. Load game, autosave. Yes, load. Nakašlat. Svatba. My s nima nemůžeme válčit, když jsme vlastně v míru. Jsem přišel opět stabilitu, jako to ne. Hele, kdyby to bylo dvě stability, proč ne? Ale... Pět stabilitů, že to je docela daleko, ty kráso. Co já vím, co jsem dával. Pět stabilitů... si nemůžu dovolit. To ne. To je pevnost máme. Okej. A tady chci pevnost. Back to autosave, jo. Já to většinou nepoužívám teda, ale... tady teda se nedá jako nic moc dělat. V tomhle případě. 2300 peněz, no pojďme něco stavět asi. Co? Trhy? Ještě víc peněz? Tady dáme sípky. A tady dáme trhy, asi co já vím. Tak dík. Ona si úplně nezáleží, abych si tady vybíral jedno město za druhým a pečlivě tam stavil nějaký městečka nebo budovy, že jo, to je asi jedno. Je na Steamu je mod na workshopu, který vám přidá do té hry, protože tady máte 4 budovy, tak ten mod přidá, kolik je tam budov, 10 budov nebo něco takového. Afrodisia zemřela, a to se minule nestalo. To je ta dcera. Jedna z následovnic. Nebo ta její sestra vlastně, ne dcera, sestra. Zemřelo. Ty. No ano. S kým ho? S kým ho provdáme ještě, než se stane vládcem? S nějakou rodinou, která má vyšší prestiž, ale skor Menetonit, co? A nebo Hanit. Lunatic. A je hodně nemocná, ale hodně nemocná, tak nic. Dál. Lunatic. To jsou všichni magoři. Oddaná. A má manžela. Popravit? Kde to je? Vyžadovat podporu pro následovníka. OK. Hmm.
Stará bába, to ne. Někoho z Magidů? Ne. Onomastit? Koho vezmeme? Tady to, to je 10 let, tak, tak nic, 10 let. Jo, to je nemocná, je to Magor. To nikdo moc jako není. Tak někdo, kdo nemá, kdo není respektovaný. Vy nejste respektovaný a ty jsi bába, 74, tak nic. Leda by byl synek gerontofil. To je absolutně neznámá rodina tohle. Incapable. Leper. Lepru. tak jo, no. Hele, ty tady vybrat manželku, to je docela peklo, jako. Já vím, že to můžu přes to menu tam těch, to vybírání. 54 let, to je neplodný. To není neplodný. Ty vole, no vidíš. On nemá děti. Do prkínka, to, to vidíš, to by vůbec nenapadlo předtím. Sakra, nějakou plodnou děvu to chce. 17 let, to bude plodný až až. 20 let, to je chlap, tak nic. Ten nám nic neporodí. Ségru, nechci si říct ségru, to, to fungovalo docela. Hele, ambice, provdat se. To bych, to, to, jde to. jo, jde to, dobrý, tak jo, ségru. Ať to držíme v rodině, tam jsou samý magoři a... hele, není blázen. A chce se... To, tak jo. Tak, šup, kolik je? 49, do prkínka! Ha, jsem se nevšiml tolik. kde je rozvod? nejrychlejší rozvod v egyptské historii. My s nima máme jak dlouho ten mír? Do roku 36. Ještě rok, sakra. Musíme vydržet ještě rok. Šup. Změň mi tady ty. Hurá. Co to máme? Navy attrition, disciplína, anebo experience decay. Dej mi disciplínu, ať jsou disciplinovaní pánové. Lack of commander. Někdo zemřel? A? Huh. Desítkovej Kenamit. Je skorumpovaný, ale. Trošku. Ale je lojální velice. A chce být generálem? Ne. Chce být někdo generálem? Nechcete. Tak budeš ty, máš smůlu. Padlo to na tebe. Okej. Okay. Jo. To bude docela peklíčko, ale co kdybychom tu frížu jako tady dorazili, co? 38 kohort, spousta peněz. Spread of ISIS, a je, šíří se ISIS, no prkínka. Kult ISIS. Zakážeme ISIS vstup do Egypta. A nebo kult ISIS je vítán. Nový charakter se objeví, nová postava se objeví up to 25% freemen and citizens in Serenon convert to citizens Serenon gets ISIS kult. Ne. Dáme tohle, přijde o popularitu, ale zakážeme ISIS vstup. Jo, mimochodem, ještě jedna věc, na kterou jsem se chtěl podívat, a to jsou tyhle ty tři věci, protože můžeme už nový, dávno. Morálka armád, měsíční korupce, a lojalita generálů a admirálů. Takže my můžeme... Morálka... armáda je super, to si asi nechám. Protože tady pak je jenom morálka námořnictva, to mě nezajímá. Cena trimer, nic. Manpower, to je... čtvrt milionu, ok, dobrý. Moral of armies, a tohle je recovery. Reinforcement speed, to je hezký docela. Siege ability, to necháme asi bejt. Tak, tady máme měsíční korupce, to se mi, to bych chtěl docela možná změnit. Hele, wrong culture happiness, to není špatný. Tohle to je research points, proč nemůžu tohle, dobře, už to mám, ok. Aggressive expansion change, ok, tak vezmem tohle. Dobrá.
Tam to si necháme. Tak jo, tak náš následovník je... Nebude moc mít děti a... Ta Frigia, ona má... Docela rozlehla. Co je tohle za provincii? To bychom si mohli zabrat, tuhle provincii. To bychom mohli zabrat. Oh, národní daně hned, dej to sem, díky. To jo, to bychom mohli tady. Přemýšlím, koukám, s kým mají tady spojenectví nějaký. Se v těch značkách fakt nevyznám. Asi nikdo a to mě asi úplně jako nezajímá. Takže... Tuhle provincii dej mi fabricate claim na tohle. Děkuji, děkuji. Tak. Máme tady 32 000 armádu. Já nevím, kde mají hlavní město ty provincie. To nevadí, jak půjdeme odsaď. Tady ta pevnost to zabere. Tady máme když tak 16 000 armádu, která může jít sem. Tady počkáme, až se dostaví ta pevnost. A... Ryb naši vazali? To bude rychlý, já to jenom chci zabrat tu provincii a nějaký prachy. To přežijou. Spíš ryb naše vládnoucí linie, jako. Protože až zemře bába, následovníkem bude tenhle Jouda, který nemají děti. No. A já nemůžu rozvést, to je na tom to nejhorší. Jestli si najít milenku? Nebo najdeme milenc? Nebo, ano, nevím. Tak, pevnosti dostavěny. Skoro. Hele, můžeme tohle. Co tady chceme dát? Asi dáme unrest, protože to za chvilku zabereme, takže dáme unrest. Snížíme. To bude dostavený. Pojďme jim vyhlásit válku už. Vezmi tohle. Mají spojenců docela dost. Ale kde? Tady, tady, tady a tady. Hele, tady je město, okej. Okay. A nemá tam žádnou pevnost dokonce, tak to bude rychlovka. Zabereme tady všechno pohraniční pevnosti. Dokonce to otázka kompetence. After weeks of nervous looks and smirks at court whisperings of blah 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 blah. Which find it seems that someone has been spreading rumors, spreading around. Ha, oni si mysleli, že není schopna vládnout z 670, mají možná pravdu. Nikdo nemůže svobodně urážet, volně urážet Bazilisu. Bude zahájeno vyšetřování těchto zvěstí. Tak, co přidává látka vůbec? Než to odmítneme, kdo to je? Jsou tady, okej, okay. Látka, cloth, tady. Local tax, Papa, smrt, je smrt, Hermajos Grebus, to je guvernér tady, myslím, že ne. Ne, generál byl, neříkej, že ty armády. Ne, tady týhle. OK, tak to je v pořádku. Nasadíme... To je výběr. To je výběr zase. A dáme tohle. Reinforcement speed minus 10%, to je... OK, proč ne? Tady se nám blíží armáda. Frigie. Tu porazíme. Tak, wow, jedna populace a tři populace, ty krásu, pět populací jsme ukradli. Slender spills ill, traitorous snake who attempted to demand
A, to vyšetřování. To je její sestra. Sestra, samozřejmě. Zapomenout her. Zapomeňte, její reputace je zničená. Dát jí milost. Nebo ji možná můžeme získat na svou stranu. Její reputace je zničena. Tak. Pojď sem. Proč se nebojuje? Tady by se měl bojovat. A proto. To nestíneš, kamaráde. A je, máme blbou tu. Máme blbou taktiku. A on má vlka. Dobrá, přizpůsobíme se na vlka teda. I když to bude možná poslední bitva, za to získáme nějaký warscore, ne? Kolik za to získáme? Nula. Nebo jedna v podstatě. On má vlka a my máme tohle, takže šok, jo? To bude drahý docela. Počkej. Tohle provincie. Pojď sem. Zaber to tady. Hele, kosáku, mohl bys mi pomoct, ne? Jsme spolu. Máme málo bodů. No proto. Už se rozjel. Celý díl tu mluvíš o tom, že mám najít ženy a málo potovku. Já jsem nevěděl, jakože mluvíš o našich potomcích. Přímo. Já jsem říkal, o čem to mluvíš. Mně nedošlo, že myslíš, jakože děti našich dětí nemají děti. Barbaři zase? What? Kde to je? Jaj, zrovna teďka tady? Zrovna teďka? Jde tam? OK, ona tam jde. Ona to vyřeší. Ona to vyřeší. Tady bylo něco. Freeman, Move Cost, Tribesman, ne. Tyranie, ne. Sacrifice, ne. Naval, ne. Dej mi tohle. Tady frýžská armáda, to je hnus. Pojďte sem. 14 000, pojďme naverbovat. Proč nemůžu tuhle? Co? Proč to nemůžu? OK. Akorát nechápu to warscore, proč přicházíme o warscore? Dobře, nevlastníme tu provincii, ale to za chvilku budeme vlastnit. Jakmile bychom ji měli mít ve svých rukách, tak budeme mít vyšší warscore. To nestihne dobít tohle. Akorát nechápu, proč ne... No a teď to jde. What the fuck? Pojď je zničit. A to jde po nich, to je v pořádku. Byl naše ty army body. Jo, já to potřebuji army body. Okay. Jsem si, že jenom prachy. No pěkně, otroky na kříž nedále se kdo odpraví. Musíš přemýšlet nad vyšším nějakým cílem nebo principem. Jaké to bude mít širší důsledky? Ségra je hotová. Ségra nikoho už nezajímá. Ta proti nám kuje pikle už od té doby, co jsme usedli na trůn. Jo, postavte pevnost, proč ne? Nevím ani, kde to je. Generál první armády, ježišmarja. Jo, tenhle, OK. No prosím, proč... Pojďte, dáme sem tohle 16-letýho Ferekles Alexandrit a tohle dáme do nějaký pořádný armády. Tohle dáme sem. Kdo velí tady tý armádě mimochodem? To je dobrý ten. Kde máme nějakýho shit a velitele? To je taky docela dobrý. Máme dobrý velitele teďka celkem.
Aha, politicky. No, musíš myslet politicky. Hele, to je blbka, ona to zabírá, ona nebojuje proti těm... Ona nebojuje proti těm barbarům, ale ona to zabírá. Hele, máme to zabraný. To je celá ta provincie, kterou jsme chtěli teda. Je naše, takže máme 10 bodů. Dáme mír. Vezmeme si tu provincii. Vezmeme si... 1100 peněz si vezmeme a oni s tím souhlasí. OK, tak jo, tak dík, je to moje. Ryb. Tání špíno. Ta sestra zemřela, co jsme jí... To byla její poslední, taková jako poslední věc, kterou udělala ve svém životě, že se nás snažila ještě před svou smrtí očernit a je... 59% zdraví má naše vládkyně, tak to asi bude za chvilku kaput. Kde zase chybí komandér? A jo, ona velila té armádě vlastně. To je super. Dostaneš novou armádu, kamaráde. A na barbary hned. Nice, to se hodilo. Vidíš to? Tak, Frýžia přišla o provinci. Krása. Ne. Jenom 506 ztrát. OK, noise. Noise. No nádhera, nádhera, nádhera. Tady by to chtěl pevnost mimochodem. Aby jsme měli podél hranic pevnosti. Tady je poušť, ne planiny. Hele, to je krásný, tak jo, tak to máme. A tady chceme... Omen Duration. Oh, národní populační růst, děkuji. Tak. Které pro jistotu najdi a... Jo, zbytku rodiny, vidíš to, zbytku rodiny. Takhle, spíš je někdo tady mladý. Ty jsi jediný mladý. A ten má lojalitu... No největší legitimitu má tenhle Jouda. Ten má děti? Nemá. Počkej, máme vůbec nějaké jako děti? Někdo? Tam má manžela. Jo, vlastně ty jsou spolu. jo. Hele, tobě to asi... Dá se to seřadit podle věku? Co to je? 69, 64, 56, 53, co to je jako seznamka v domově důchodců, nebo co tohle? 51 až 7. To je jako lidé.cz, akorát je to staří lidé, tečka, já nevím, jakou tu koncovku má Egypt. 36, to taky není nejlepší. 17, to je ideální. Majman, hele, ta rodina se teďka docela to, akorát je v depresi, je jí zima furt. Nebo jakože je chladná, že jako odměřená si. Ale můžeme si myslet, že jí je zima. Je přísná a má uplavici nebo co. Jo, jako jo, tady je věk, OK. A čest. Kalis Setnit. Nějakou, která není jako Magor? Jako tahle? Která není v depresi? Co s těma hlukama je egyptskýma, tyjo? Za to můžou ty mobily a ty sociální média. Zase někdo vydal nějakou divnou... Nějaký divný vydání místního papíru. Nilský papyrus. Speciální vydání nilského papíru. Ta je dobrá, ty krásu, 10-10, 3-1, to nic moc, ale 10-10 je krásný. Je lojální dokonce, trošku lehce skorumpovaná, ale to nevadí, to se mi líbí. Musí být skorumpovaná. Nechce se ale provdat, nebo nemá to, tahle se chce provdat. A je co? Plain speaking, harsh. Tahle je fajn, to vezmem tuhle. Aristo Ahmit, je makedonianka, helenik, výborně, tak vezmeme tuhle. Tak. A šup, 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 na to jdeme. Děti, tvořte děti.
Tvořte děti, děti, a my máme kolik hodin? My máme moc hodin. My máme už moc hodin, jedeme už dlouho, 2 hodiny 28 minut, takže to asi tady zapíchneme. S tím, že příště vyhlásíme válku, mi to musíte někdo připomenout zase, příště vyhlásíme válku Axumu. Tam už můžeme. Tady dobýváme. Ono to jde docela rychlo, no. Tam žádný problém. Tady to bude rychlo, protože tady jsou všichni... Jo, nejsou všichni. No, podél pobřeží, to je helenistický a tohle. Tady by to chtělo změnit náboženství, ale... Co se stane, když udělám... U občanů. Všude stejný, co? To je tribesman, what the hell? Začneme u otroku nebo u občanů? U občanů asi. Tak, utratíme všechno, mělo to nějaký efekt? Něco tam málo vzniká, nějaký ostrůvky. Helenistického náboženství. Tak jo. Příště teda válku Axumu, to dobijeme. A pak budeme dál tady ukusovat z Frýžie. Možná bychom mohli udělat invazi na Kypr. Kréta je strašně dobrá, jak jsme na tom s bodama, my jsme třetí. Kréta je, jo, ty spadly. Řím je na prvním místě, ty kráso, Řím jede docela, teďka už se rozjíždí, mašina římská. Nejsou ve válce s Kartágem? Docela možná. A Moria taky jede, no, to je otázka, s kým se střetneme dřív. No. Ale jo, jako, to bychom mohli dobít tohle všechno, to by bylo fajn. Makedonie, hele, Trácie, tyjo, se takhle. Nějaký ty kmeny se tady rozšířujou, zvětšujou, Elysia, Icenia, a ten Iberijský polostrov je furt takovej rozštěpený. Nikde se nic moc jako netvoří, nevzniká. Mocnosti jsou mocnější a teda až na Frýži, ta se rozpadla v podstatě. Makedonie taky skončila. Měj se hezky, Drizde, čau čau. Takže jo, to bude pro dnešek všechno, já to teda ukládám. Save game. Kolik jsme zahráli let? Nějaký 22. Dobrý. Save, exit to main menu. Příště asi budeme pokračovat. Každopádně tohle všechno pro záznam na YouTube. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali ten záznam a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.